Čau, zdravím vás u našeho prvního videa tady s Tomášem. A dneska budeme utíkat z nějaký nemocnice do Prklančic. Já zase umřel. Ty už jsi na druhým. A mě to neskočilo. Moc easy. No říkáš moc easy, ale tam lepší wipe outu to nedá, že jo? Ne. Stage 5. Já tě doženu na to. No to určitě. Nikdy. Určitě. Už to by jsem teďka umřel. Stage 6. Ale počkej po tomhle videu. To budeš koukat. To budeš koukat na přežití. Tam bude potopa, když spadneš do ní. Stage 7. Stage 2. Stage 8. Stage 2. Ne. Ty jsi... To máš jaký zpátky. Teď osuná. Teď je odrát.
To by musím dohonit. Jak vidíte, za mě topí sluníčko. Ty panely nám vyrábí. Teď zase jedna. Pokračování ne. Jsi 25. To ty umíráš do tohle, to je jednoduchý. Už vím jak. Vím jak tohle. A divo, bohužel žlutá. Žlutá. Modrá. Vydám. Kvíli jsem. Takže žlutá. Modrá. Jo, 26. No a? Teďka... Modrá, myslím si. Nevím, jenom nevím. No, máš zač. Tady já si nemám se toho dotýknout. Sakra. Jseš 32. Já vím fakt dobrý to. Fakt dobrý. Zbarvený vlasu. To nejde. Sakra udělat. Jo, těžký. To bylo hodně těžký.
Ale... Mně to neskáče. No, to nefunguje. To musím zase restartnout. Protože to je divný. Ještě 4 minuty. Tak, udělám si srandu. Jo, pojď. Sakra. Jo, neskáče, fakt. Jo. Tak. Natočíme pokračování zítra. Dneska to. Ale tak. Pro tohle první video prosím aspoň 10 lajků. Chcete-li pokračování. Já to zas musím restartnout. Sakra. To by se lajku neopáš na tom videu. To by se tak jeden nebo dva. No já no. Ale aspoň lepší. Pokračování nebude? Pokračování samozřejmě bude. A je to jenom pokud dáte aspoň 5 lajků, natočíme aspoň Tomáš. Jeden like. Aspoň jeden like. A natočíme s Tomášem další pokračování v Roblox. Já 25, já se z téhle challenge můžu zbláznit. Ale... Sakra, mě to zase neskáče. Kolikrát to budu ještě resetovat? Ono to neskáče, ještě jdeš až po jeden. Ne, ono to... No, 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 point. Může nějaký, jo, ne, no. Ale fakt, to nejde skákat. Já to musím se restartnout. Hele, tak už bude konec, protože mě to blíží ke konci. Takže, pokud dáte aspoň jeden like, natočíme s Tomášem pokračování v Robloxu. A mějte se. Ahoj, ahoj. Mega finger. 38.